negativi pro ráno 100 a 100 jich máme objednat. Dobrý podvečer, tady v Českém Rudolci vám všem přeje Jindřich Chorvatská hudební skupina Univerzál. Dovolte mi taky prosím, abych poděkoval všem sponzorům, kteří se na našem plese jakkoliv zúčastnili, pomohli při organizování, přispěli věcnou cenou, finančním darem. Tak za tohle všem moc děkujeme. Děkujeme Základní škole v Českém Rudolci za to, že nám zde krásně vyzdobili hasičskými motivy s optikem naší oponu. No, dovolte mi taky, abych jménem sboru dobrovolných hasičů v Českém Rudolci vám všem popřál krásný hezký večer. No, ještě trošku, nebojte se toho.
sem zakazujem, nebojte se. Děvčata se nám trošku zapotěly, nám je tady taky horko a to jsme ještě skoro nezačali hrát. Takže děvčata, děkujeme a prosím ještě na další soutěží. Vystoupení, který si říkají country riding.
very long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Kathmandu. Ty dohlížíš?
uvolněte parket. Jak můžete vidět, tamhle vzadu se připravujou hodické kočky na svoje další vystoupení. Třeba pořádný pokles.
A vyhrává jenom s číslem... Je krásný, ticho. 508! 508! Kdo přijde na pomoc? Pusu! Pusu, přesně. Ne? Nezahazujte lístky, třeba bude. A u těch jim nevím. To jsou připravené. Já bych rád upozornil, je to od sponzoru Pena Plus zámek Český Rudové. Děkujeme. Je to něco na zůj. Takže všem sponzorům, který nám věnovali tyto krásné ceny do tombony, děkujem. Děkujem. Zatáčí vám hodické motorajdy. Yeah.
aspoň na balkoně, vysvětli do ruky a jde špatnou dolů. Tak kvůli prvé, co máš na rachu, tak díkej, díkej. Takže super, děkujeme děvčata, děkujeme a prosím vás, velký poklas. Jo, to se sluší. Takže děvčata, děkujeme.